Dobrý den. Já jsem Milan Šimoník, jsem vedoucím energetické sekce strany Zelených. Jejímž jménem strany Zelených zde vystupuji. Dopředu řeknu, že výsledkem mé prezentace nebude, že bychom měli okamžitě zavírat jaderné elektrárny nebo slepě kopírovat německou cestu, ale že bychom ji měli přinejmenším dobře sledovat, snažit se jí porozumět a vzít si třeba nějakou inspiraci. Taky bych řekl, že Zelení v posledním programu mají třeba heslo Ura na uhlí až naposled. Je jasné, že jedenou energii ještě nějaký čas potřebujeme, ale vidíme, že je potřeba prvé využít jiné možnosti, které k výrobě elektřiny jsou dostupné. Já jsem taky 25 let projektant v energetice. Posledních 5 let jsem byl v ČEZu a podílel jsem se na přípravě různých staveb paroplynových elektráren. A za těch 5 let jsem právě zblízka viděl, co se v energetice děje. Začalo to v roce 2000, nebo ta moje práce v ČEZu začala v roce 2008, kdy prudce rostla cena elektřiny a velké elektrárenské společnosti, včetně ČEZu, začaly připravovat plány na stavbu mnohých paroplynových elektráren, protože si mysleli, že na tom vydělají, že cena elektřiny bude vysoká. No a během těch 5 let se stalo tolik věcí od ekonomické krize Fukushima až k dnešní době, kdy většina těch projektů byla zrušena a ty, které se postavily, což je jeden v Turecku, tak tam ten funguje, ale druhá elektrárna je v Počeradech a vlastně stojí, je zakonzervovaná a čeká, až se skonzolidují energetický trh v Evropě, protože je ekonomicky nekonkurenceschopná. A celou tu dobu vidím, jak se v médiích nebo v pozadí těch různých změn se často mluví o Německu, že bezhlavě zavírá jaderný elektrárny, že svými přetoky elektřiny z obnovitelných zdrojů narušují naše sítě, elektrické sítě, že podporou obnovitelných zdrojů destabilizují trh s elektřinou. Takže já se pokusím ukázat, jak já tomu rozumím, co se v Německu děje. První, já bych začal trochu v historii, protože Energiewende nespadla z nebe, není to žádná hysterie po Fukušimě, ale začala někdy v 70. 80. letech, kde začalo to ropnými krizemi. V 70. letech tam vznikl ten pojem Energiewende. V roce 80 pokračovalo to Černobylem, taky už v roce 87 Helmut Kohl mluvil o klimatických změnách. No a pak je tam postupný vývoj, kdy jsou to prostě systematické kroky, podpora obnovitelných zdrojů, programy 1000 slunečních střech a jsme až v dnešní, a tenhle vývoj pokračuje do dneška a bude pokračovat dál, kdy dnes už teda obnovitelná elektřina kryje těch asi 25% německé spotřeby. A ta Energiewende má tři základní důvody. Jedním z nich je snížit závislost na dovozu fosilních paliv, jejichž většina se nachází mimo Evropu, ropa, plyn. A to je taková ilustrace, jak vlastně Evropa je velmi závislá na dovozech z jiných regionů, často nestabilních. Takže to je ten, a pokud jsou nové, pokud se nachází nové zdroje, tak zase je to mimo Evropu, ale jsou to stále méně dostupné zdroje, kde se snižuje energetická návratnost těžby,
Takže dá se předpokládat, že cena energií fosilních prostě neustále poroste nahoru. Tak druhým důvodem pak je tedy výstup z jaderné energetiky, který taky má v Německu dlouhodobé důvody, jak jsem ukazoval v té historii. A to je prostě fakt, který ta společnost prostě považuje za prioritu. A třetím důvodem je samozřejmě snižování emisí CO2. No a když teda si takhle vezmeme, tak jedinými zdroji dostupnými v Evropě tak nějak jsou vlastně úspory energie a obnovitelné zdroje. Což teda tohle cestou Německo jde. No má to teda dalekosáhlé důsledky do celého energetického systému a je to opravdu revoluce, se dá říct. Obnovitelné zdroje jsou fluktuující, takže vyžadují nějaké složitější řízení. Taky ze své podstaty jsou lokální, není potřeba pokračovat v budování toho centralizovaného systému s velkými elektrárnami, jak nyní. Samozřejmě kvůli fluktuaci a výrobě pak je nutné řešit nějaké zálohování nebo akumulaci elektřiny, přizpůsobovat spotřebu výrobě. A taky to vede k elektrifikaci a v budoucnu asi v plynofikaci celého energetického sektoru, jak elektro, tak teplo a transport. Ke všem těmhle bodům se teď vrátím podrobněji v dalších slidech. Tady je ilustrace, že odstup od jádra v Německu byl plánovaný v roce 2010. Vláda rozhodla o prodloužení životnosti, ale po Fukušimě pod vlivem veřejného mínění se zase vývoj tempo odstavování elektráren vrátilo prakticky na původní v roce 2000 dohodnutou trajektorii. Takže to není žádná hysterie, ale dlouhodobý plánovaný proces. Tady to pak teda taková ilustrace, kam se Německo k roku 50 posouvá, to znamená, jak jsem říkal, z jedné strany jsou to úspory, snižování finální spotřeby energie a samozřejmě i primárních zdrojů a z druhé strany zvyšování podílu obnovitelných zdrojů na energetickém mixu. Není to cesta úplně do neznáma, i když je provázena samozřejmě problémy nebo debatami, upřesňováním cílů, ale vychází z takových teda důkladných analýz, v jakém stavu zdroje k získávání nebo technologie k získávání energie z obnovitelných zdrojů jsou. Hodně se pracuje s predikcemi dalšího vývoje, dalšího snižování cen. A z toho teda vyplývá, že to, co, kam směřují k 80% elektřiny, třeba když budu mluvit o elektřině, 80% elektřiny z OZE je k roku 50, že je celkem reálné. Právě příkladem je fotovoltaická elektřina, kdy vlivem té dlouhodobé politické, ale i finanční podpory fotovoltaického sektoru došlo během pár let k prudkému poklesu investičních nákladů. A tam právě vidím takový ten rozdíl mezi tím u nás úzce technokratickým přístupem, že prostě teď se díváme, fotovoltaika je drahá, to nejde, potenciál je nízký, tak prostě my musíme pokračovat pořád v jádru a s tím
významem toho, té politické, toho politického rozhodnutí. Říct si, kam se chceme pohybovat a třeba proto i něco udělat. A takže pak se ten vývoj dá ovlivnit. Tady je pak ilustrace toho rozdíl té zelené a žluté křivky v roce 2011. To je ta ilustrace našeho fotovoltaického boomu, nebo teda spíš tunelu, kdy zatímco v Německu ta zelená křivka se dařilo průběžně výkupní ceny snižovat, tak u nás vlivem neschopnosti nebo neochoty poslanců a zainteresovaných prostě k tomu nedošlo a došlo k té zbytečné prudké expanzi a nákladům. A toto je taky taková ilustrace, kam se technický vývoj posouvá ve větrné energetice od těch malých větrníků, co ještě někde vidíme, až k dnešním 5-7 megawattovým strojům. A trendem je právě zvyšování stožárů, třeba i technologiemi výroby stožárů přímo na místě, kvůli dopravním omezením, tak aby se dosáhlo do vyšších výšek a větší, kde teda potenciál větru je vyšší. A toto je taková ilustrace nedávné prezentace portugalské energetiky, podobné jako ČES, která v podstatě přichází k tomu, že elektřina z větru je dnes už nejlevnější v porovnání s ostatními technologiemi. Samozřejmě je to cena na patě elektrárny, nejsou v tom náklady na akumulaci a potřebné další opatření. No a teď teda k Německu. Teď jsme někde, toto je taková trajektorie k těm 80%, teď jsme někde v roce 2012, takže z té německé spotřeby asi 600 terawatt hodin, obnovitelné zdroje tvoří asi tu čtvrtinu. Dá se říct, že po té první fázi, kdy se podporoval růst instalovaného výkonu z obnovitelných zdrojů pomocí výkupních cen, což vedlo k rozvoji hlavně větrné a fotovoltaických zdrojů, tak dneska je energie vende v druhé fázi, kdy je větší důraz kladen teď na správnou nebo na a motivace těch výrobců na lepší integraci zdrojů do sítě. Od výkupních cen se přechází spíše k aukcím, contract for difference, a mělo by to i třeba motivovat k většímu používání akumulace těmhle zdrojům. Nebude to už jenom prostá výkupní cena, kdy výrobce dál nebude nic zajímat. No a někdy od roku 30, kde už elektřiny z OZE bude nad 50%, tak tam teprve bude nutné už teda ve velkém měřítku mít řešeno akumulaci elektřiny. Pokud ten proces nebo ta technologie akumulace nebude ještě úplně zvládnuta, tak samozřejmě pořád ještě je možné to řešit záložními zdroji na fosilní paliva. Ještě nějak, nebo v kombinaci. A toto je právě teď ilustrace toho, že téhle druhé etapy, kdy obnovitelné zdroje už dostávají nějaké koridory, že už právě, aby se tak nějak zharmonizoval jejich rozvoj s možnostmi přenosových sítí a hodně se, aby nerostl ten instalovaný výkon tak prudce, a hodně se debatuje právě o systému kapacitních plateb pro ty záložní elektrárny, ale právě v tom směru, aby ty platby byly optimální, nebylo jich příliš mnoho a tím se neodvedla cesta, aby se nezafixoval systém s fosilními záložními elektrárnami, ale aby se většina prostředků věnovala právě na rozvoj akumulace, demand side managementu
a dalších opatření, protože záložní fosilní zdroje to je prostě jenom dočasná technologie na dalších 10, 20 let nebo 30. No, toto je právě ta ilustrace. Já říkám, že Němci, pokud už se dali cestou OZE a s tou charakteristikou, jakou OZE mají, tak už kolem roku 20 budou období hodin i dní, kdy výroba z obnovitelných zdrojů bude větší než vůbec spotřeba německé soustavy. Takže ty zdroje jaderné, které jsou z principu provozuje celý rok, nebo je velmi komplikované je každý týden najíždět, nebo dokonce každý den, to už je prakticky nemožné, tak se s obnovitelným zdroji tak nějak nejsou kompatibilní z tohohle technického hlediska. A k tomu pak taky, podle mého názoru, nebo je to, tady čerpám informace z různých zdrojů, německých, takže dojde k tomu, že tržní cena silové elektřiny bude velmi, velmi fluktuovat právě podle toho, jaká bude produkce z obnovitelných zdrojů, a domnívám se, že bude i při přebytcích, že ten systém bude nastaven tak, že budou i minusové ceny, a to právě bude motivovat demand side management, nebo řízení spotřeby a akumulaci elektřiny. A samozřejmě k tomu pak bude další složka ceny, což budou asi ty záložní platby nebo kapacitní platby. Toto jenom přeskočím, ale řeknu pár slov. To je právě takový ten výhled na levé straně. Je instalovaný výkon zdrojů, který bude vysoko nad právě potřebou soustavy. A ta hnědá křivka pak ukazuje, kolik z toho budou fosilní zdroje. Takže tak jak se mluví o stavbě nových uhelných elektráren, tak samozřejmě ještě na další desetiletí budou v té síti potřeba fosilní zdroje, takže je možné, že ještě některé dožívající budou i nahrazeny novými, nebo ještě ten investiční program nějakou čas bude pokračovat. No a na pravé straně pak je graf produkce elektřiny, kdy zase ta hnědá křivka ukazuje, jak se výroba z fosilních zdrojů bude postupně snižovat. No a k vyrovnávání fluktuace samozřejmě, nebo mimo záložní zdrojů, tak teda to už jsem říkal, zřízení spotřeby, ale významným faktorem bude elektrifikace všech sektorů energetiky, kdy se bude využívat právě akumulačních možností elektromobility a i dodávek tepla, tepelný čerpadla s akumulací do vody, kdy zase je ta možnost posunutí takového odstupu mezi výrobou a spotřebou té energie. A jak už jsem říkal, hodně se pracuje s predikcí poklesu cen, pokud se technologie akumulace třeba baterií bude jakým rozumným způsobem podpoří se sériová výroba, další vývoj a tím teda snižování cen. To je ilustrace právě propojení těch sektorů, jak elektřinou, pak postupně syntetickým metanem, jak už mluvil pan Smrš. Významným faktorem, o který se zdůrazňuje, je taková ta demokratizace energetiky, kdy skoro 50% těch obnovitelných zdrojů vlastní jednotlivci, družstva, komunity, a směřuje to i k tomu, že města, třeba i Berlín nebo Hamburg, usilují o deprivatizaci městské infrastruktury, elektrické sítě, vodárenské. Tady je ta ilustrace těch severojižních spojení, kdy se často říká, jak s tím
jak s tím je v Německu problém a že kvůli tomu teda vznikají přetoky do Česka. No, toto je docela, nebo byl v minulých letech docela závažný problém. Jak jsem říkal, je to opravdu energetická revoluce, ne všechno jde úplně hladce, ale když dneska už slyšíte lidi z ČEPSu, tak v podstatě říkají, že nedávno pan Šula, že i kdyby tady bylo, že už se s tím naučili žít, s těmi 2 GW elektřiny, operátoři, dispečeři těch přenosových sítí sedí společně v Mnichově, řeší průběžně situaci v energetické síti společně a podle mě je to takový ten krok k té budoucí energetické unii, že to bude společný systém a nebudeme si hrát na nějaké národní hranice a tak. A tyhle linky jsou součástí rozvojového plánu Evropské elektrické sítě, takže k tomu by to zase mělo směřovat ke společné unii energetické a společnému systému. To je ještě. No a zase, jak už tady bylo zmíněno, takový ten mýtus neviditelné ruky trhu, která ku podivu způsobila, že ten současný jaderně fosilní systém je různými způsoby dotován a najednou, když přijde podpora novým technologiím, tak je z toho velký pohoršení. To je teď taky vysvětlení, ano, v posledních letech mírně výroba elektřiny z uhlí stoupá, ale je to, jak už tady bylo řečeno, je to dočasný trend daný nízkou cenou povolenek levnému uhlí z Ameriky. Ale právě z tohohle grafu je vidět, že o co klesá výroba z jaderných elektráren, tak to je více než kompenzováno nárůstem výroby z obnovitelných zdrojů. To je ta zelená a pod tím ta fialová je jádro. Taky už to tady bylo zmíněno. Vzhledem tady právě k té výrobě z uhlí, Německo nesnižuje emise CO2 tak, jak by si i samo přálo, ale právě ty informace z posledních týdnů byly takové rozporuplné. Ministr hospodářství mluvil na jednu stranu o tom, že chce, aby Vattenfall udržel výrobu z uhlí, ale minulý týden, pokud vím, došlo k rozhodnutí na vládní úrovni o odstavování uhelných elektráren tak, aby Německo svůj závazek do roku 2020 snížení emisí o 40%, aby ho dosáhlo. Tady pak jsou grafy, tak jak se říká, že je v Německu drahá elektřina. Jak asi víte, průmysl je od příspěvku na OZE z velké části osvobozen, takže tam problém není. Ono právě u nás se spousta věcí tak různě dezinterpretuje. A velkou nebo největší tíhu toho příspěvku na OZE nesou domácnosti, ale já to tedy taky nevidím nějak tragicky vzhledem ke kupní síle německých domácností a podílu nákladů na tento příspěvek. To je ještě taková ilustrace, že průmysl z Německa neodchází, jsou to údaje z německé banky Deutsche Bank. No a tady bych ještě tak shrnul, že to opravdu je revoluce v tom systému a právě to vede k různým misinterpretacím, každý si samozřejmě vypíchne z toho, co se mu zrovna hodí. To je opravdu zajímavé, že vlastně můžete to interpretovat úplně jinak. A ten systém, tak jak se u nás pořád volá po stabilitě, tak je teda fakt, že prostě stabilita už se nedá očekávat. Já rozumím, že investoři stabilitu nějakým způsobem potřebují, ale je právě na politické reprezentaci, aby řekla,
že ne, nebo kterým směrem ten stát nebo Evropská unie jako celek chce jít a nejde o stabilitu, ale spíš nastavení základních trendů. No. A vidím tady významnou roli státu, protože tak, jak dosud státní zásahy nikdy nebyl volný trh sám od sebe, ty státní zásahy a regulace byly vždy, ale právě dnes, když ty technologie se prudce vyvíjí, nebo vůbec i geopolitická situace, tak to klade na stát opravdu větší nároky a myslím si, že třeba, aby to rozhodování a debata státu s veřejností nebo vůbec občany byla transparentnější, protože a aby ta debata byla i intenzivnější, protože opravdu jsou to zásadní závažné změny, které uřídit bude docela náročné na všech úrovních společnosti. No a to v podstatě dalším krokem, o kterém se už mluví, tak je to, jak už tady bylo zmíněno, problémy s dostupností materiálu, tak je to, už se mluví o Rohstoffwende, surovinová revoluce, aby docházelo k maximálnímu uzavření materiálového cyklu bezodpadového. No a tady mám ještě pár slajdů ke státní, teda k české situaci, ale to už si pak můžete na to podívat. Děkuji. Tak já děkuju.